Přátelé, vždycky jsem smutný, když se začínají probírat u nás ve studiu děti. A hlavně příběh, který se dětí týká. Ten dnešní příběh je příběh Violy a jejího muže Borise. A to, co se dělo ve studiu, tak to mi hlava na začátku moc nebrala. Podstatou ale je, že i když mluvíme o Viole a Borisovi, tak hlavní, kdo nám napsal, je paní Milada. Paní Milada nechala společně s manželem své dceři postavit hezkou vilku. Štěstí jim ale kazí jedna věc, a tou je dceřino trápení a trápení ostatních lidí v ulici. Každému tahle ta žena, Viola se jmenuje, a každému vadí. Její rodina je neskutečně hlučná. Jsou to děti, jako to mají furt mlčet? Já neříkám, že mají mlčet. A co mají dělat teda, když nesmí křičet? Můžu aspoň mluvit? Tam je prostě x rodin v té ulici prostě. Ano. Až jiný děti ti v žaludku nedrží. Ne, neleží, protože nechodí do hospody. Podaří se Miladě ve studiu dokázat, že situace je už opravdu neúnosná? Proč se o nás zajímáš furt, ty vole? Já jsem prostě s nervem už haj. Ale já to chápu. Jestliže člověk chce udělat nějaký dojem a chce přesvědčit zbytek národa o tom, že to má všechno pod palcem a že to je všechno správně, tak musí začít vždycky sám u sebe. Naladěna, nálada dobrá. Tak nějak. Jdeme se vrtat v těch mezilidských stazích, který vás tak štvou, trápí, nevím, jak to všechno nazvat. Ano, trápí, hodně mi to trápí. Teď mi řekněte, když člověk se rozhodne, že pomůže svému dítěti, postaví mu dům, tak vlastně je to s takovým tím nejlepším vědomým svědomím a samozřejmě za to, co se děje v okolí, už moc nezodpovídá, vlastně to nenaplánuje. Napadlo vás to? No, musím říct, že asi ne, protože jsme mysleli hlavně na to štěstí té naší jediný milované dcerušky, takže jsme chtěli nechat postavit vilku. A já jsem se vlastně ani o žádný sousedy a tak dále, co se děje dole, co se děje v ulici, nikdy jsem se o to nezajímala. Pro mě bylo hezký prostředí tam a hlavně dcera si to tam zamilovala, to konkrétní místečko, takže jsme chtěli, aby to tam měla pěkně. Jo, všechno a dopadlo to jinak. No bohužel, to se stává. Stává se to, stává se to. Nakonec je to ale tak, že vás to přivádí vlastně sem do nebezpečných vztahů. Já vím, že vám to ve většině případů všechny vaše kamarádky a vůbec známí a dokonce i vaše dcera rozmlouvala. Nebo rozmlouvali oni všichni, abyste sem vůbec přišla, abyste to rozmotala. Vy jste se říkala na druhé straně, že už chci mít klid, že chci, aby byl klid, aby měla klid dcera, aby měli klid lidi v ulici a aby bylo všechno tak, jak má být. Víte, ono se vždycky říká jedno, jestli je to ve městě, jestli je to v malé uličce na náměstí, nebo jestli je to uprostřed nějakého satelitu nebo vesnice, je to prostě úplně fuk. Stačí, že se najde jeden, který otravuje život těm ostatním. To slovo otravuje pro mě zatím s otazníkem, protože já budu ten příběh spolu s vámi samozřejmě rozebírat, mám nějaké informace zase od mých kolegů, budeme naslouchat i těm, kterých se to týká. Co vás vlastně štve nejvíc? Kdybychom měli popsat a rozebrat tu situaci, ten příběh. Dejme tomu, postavili jste vilku, dcera se tam nastěhovala a... Samozřejmě, že jsme jí přáli všechno jen to nejlepší. Vilka nebyla úplně nejlevnější. Je fakt teda, že jsme na to měli peníze, protože jsme zrestituovali nějaký polnosti a podobně. Takže jsme nechali postavit krásnou vilku na krásném místě. Zdálo se všechno ideální. Až když teda vilka byla postavená, tak teprve začalo se ukazovat, že tam není úplně všechno v pořádku. Tam vlastně by bylo všechno v pořádku, ale celý ten problém spočívá v jedné ženě. Ta žena bydlí v paneláku, ten panelák je přímo naproti vilky naší dcery. No a ta žena má 3 děti, nestará se o ně, děti chodí špinaví, jsou to děti ulice, navíc má manžela, který pracuje v podniku, v baru, kam teda tahá ty děti sebou.
Děti chodí do baru, chodí zpátky po 10. hodině, dělají hluk, rámus, obzvlášť v létě, je to všechno slyšet, že jo, ona otevře okna v bytě, rozlíhá se to po celé ulici a to nemám problém, jen já, to mají všichni lidi z té ulice, jo. Každému tahle ta žena, Viola se jmenuje, tak ta každému vadí, protože každý vidí, ty děti, to jsou děti ulice, ty běhají všude. No a při návratu z toho baru, tak to ví taky všichni, protože samozřejmě děti dělají křik. Děti dělají křik i doma, protože ona se jim nevěnuje. No a samozřejmě děti chtějí na sebe upozornit, jsou to malí děti, takže se hlásí o svý práva a křičí. No a tím pádem trpíme tam všichni, trpí celá ulice a... Nikomu se nelíbí, že děti chodí do hospody, aspoň že zakázali kouření teďko. Souhlasím. Souhlasím, to by se mi nelíbilo taky, zvlášť teda, jestli ty děti jsou malé, což asi jsou malé. Jste říkala celá ulice. Mí kolegové se tam vypravili. Je pravda, že říkají, že v té ulici ruch je. Oni zase na druhé straně, ale, a to bych chtěl Milado říct, že úplně neříkají, že to je jenom od té Violy, jako oni říkají, že ta ulice prostě je rušná, protože v té ulici jsou dva podniky, které jsou večerní, jedno je taková herna, jedno je, oni tomu říkají teda pajzl, ale ona je to normální restaurace. Nemůže to být tak, že to mnohdy vypadá, že prostě ti lidé se táhnou tady za tou rodinou a že ten křik pochází od té rodiny, ale člověk to slyší zkresleně a že to prostě je tak, jak v létě otevřete okna, prostě slyšet ruch ulice, hlahol z hospod, který jsou blízko. Ale jo, to samozřejmě ano, ale když ty děti přijdou večer domů po 10. hodině, tak to není dobrý. Jako není to dobrý? Ne, těch dětí líto, mě se nad nima svírá srdce, když je vidím, jak běhají po ulici, máma nevím, kde je, no a když jdou večer z té hospody, tak... Jasně. Tak je to žalostný pohled. Víte, ono zas na druhé straně, jak když si vzpomenu, když jsem byl malej, tak když se šlo s kočárkem večer v 7, v 8, tak už byla máma krkavčí a už to bylo všechno zvláštní. Dneska jedete metrem o půlnoci a prostě tam najdete ženy s malými dětmi, najdete ženy s kočárky. Ono se to všechno tak nějak jakože posunulo ty hranice. I té výchovy, i vlastně toho, jak lidé víc pracují, mají méně času, takže kolikrát si děti předávají i pozdě večer, třeba i od prarodičů. Já v tom hledám vždycky ještě něco trošku jiného, než jenom ta zloba. Já chápu to vaše naštvání. Ale prostě to, co jsme prožívali my dva, když jsme byli malí nebo mladí, to je dneska trošku jinak. Je to pořád všechno pravda, kdyby v tom nefigurovaly malí děti. Já nevím, to jsou školkový jedno, jestli chodí do školky, to je věkově a jinak je to, já nevím, na prvním stupni, takže to je opravdu... Ano, děti, jsou to malé děti. Není žádný věk, který by teda mohl, že od 15 můžou do hospody, taky je to špatně, že jo, ale takhle malý dítě. Rozumím vám, rozumím. Z vašeho pohledu, a to teďka beru jenom váš pohled, není to tak, že někoho odsuzujeme, ale myslíte si, že ta Viola se o ty děti nestará? Tak samozřejmě ne, že by je úplně nechala, tak asi se nějak stará, ale myslím si, že... Že nezvládá třeba? Ne. Právě to je ten křik, když je doma s těma dětma, tak ty děti jeden přes druhýho hulákají a hlavně večer je to slyšet, že jo? Tak jsou to děti zase toho... na druhé straně. Jsou to děti, které... Ale ne v 10 hodin večer nebo v 11, když přijdou z hospody. Měli to by je, spát. To je zlý. Souhlasím. Jsou tam i děti školou povinní, že jo? Tak ty jdou druhý den do školy, v kolik stávají, jak fungují v té škole. Já si to vůbec neumím představit, tohleto. Myslíte si, že ty jejich rodiče, že pijí? Já, jestli pijí vysloveně, jestli jsou alkoholici, to zase až tak říct nemůžu, ale... Co tam dělá ona v té hospodě, když tam chodí za manželem? Proč tam za ním chodí? Třeba aby byli spolu víc, jakože když člověk někdy hodně pracuje, aby se postaral o celou rodinu. Dobře, ale tak tam zajdu přes den. To souhlasím. A ne, že je tam... Tahám večer. No. Jasně. Třeba jim pomáhá uklízet tu hospodu, když zavírají a přivydělává si tak. Já nevím, já teďka fabuluju, já hledám... Já vím, ale furt jsou ty děti. Pořád jsou to jenom malí třeba nemají děti. Babičku, třeba nemají takovou mámu, jako jste vy, jakou má vaše dcera. To je prostě
Já vždycky hledám na těch lidských příbězích nejenom to špatný, snažím se najít i to dobrý. Pro mě je vždycky největším zklamáním, když to dobrý vůbec nenajdeme, když se ukáže, že prostě to špatný převládá. Přesto všechno já si to neodpustím. Lidé, kteří mají víc prostředků a mají se relativně dobře, tak někdy ty věci vidí zkresleně a trošku sobecky v tom smyslu, že jak není po jejich, tak to vlastně není správný. Tam já říkám jednu jedinou věc. Bydlete na samotě a nebudou vás otravovat lidi. A proto se ptám, proč se vůbec stavěli vilku. Byť jste říkala, že vaše dcera k tomu místu měla blízký vztah, tak proč se ho nepostavili prostě jinde, když jste mohli? A mohli jste? Ano, samozřejmě mohli jsme, ale dcera byla fixovaná. Přímo zamilovaná do té uličky. Chápu to. Chtěla. Já jsem taky chtěla to nejlepší pro svý dítě. Jasně, a plnit přání. Tomu rozumím, to se snažíme asi úplně všichni. No, nebudu chodit kolem horké kaše. Vždycky na to, aby se mohly některé věci pojmenovat, na to, aby se některým věcem mohl dát řád, tak ony totiž některé věci vypadají na první pohled jasně a potom se ukáže, že jasný vůbec nejsou. A pokud si to lidé neřeknou z očí do očí, tak to vlastně ani nemůže fungovat. Já chci říct na začátek jenom jednu věc, že si myslím, že o Viole nevíte spoustu věcí. To si troufám říct, protože by vás vlastně ani nenapadly. A nenapadly by ani mě, nenapadly by ani mé kolegy. Nebýt zase dalších lidí. Takže jestli mi to dovolíte, tak trošku začneme rozmotávat ten příběh a pojďme si napřed poslechnout tedy názor Violy prostřednictvím obrazovky. To, co tady paní Milana říkala, není vůbec žádná pravda. Je pravda teda, že nemáme moc peněz, ale moje děti chodí čistě oblečený. A to, že prostě občas křičejí, tak prostě jsou to děti. Paní Milada mě očividně nenávidí. Sousedská rivalita. Kdyby tam nestála ta vilka, vůbec o žádné Viole nevíte. Nevím. Tak třeba by to řešil někdo jiný. Jasně. Nevím. Pojďme si Violu pozvat. Viola přichází. Pozdravím. Tak se u nás posaď. Já jsem malinko naznačil, že někdy jsou věci trošku jinak, než na první pohled vypadají. A začnu ale u toho, co říkala Milada. Asi není úplně správný, Violo, když malí děti... Kolik oni vlastně mají, když to vezmeme na rok? 7, 8 a 9. Takže vlastně od prvňáčku počínají a konče někde třetí třídou. Že malé děti chodí do hospody večer, to je divný. To je fakt divný, zvlášť, když je vodí máma, vodí je za tátou. Takhle ty věci vypadají prostě divně. A já teďka musím říct jednu věc, která... A je blbý, že to říkám, ale chci to říct, protože jsem ti řekl, že to musíme pojmenovat. V té ulici na vás ukazovalo už pár lidí, protože lidé jsou nenechavci a dokonce vím, že jste byli i v konfrontaci se sociálkou, což ale dopadlo dobře. Což dopadlo dobře? To je pravda, no. Protože prostě lidi si lidi se prostě nestarají o svoje věci a starají se o nás, očividně prostě. Jsme tam jako trém v oku asi více lidem, nicméně prostě moje děti chodí čistě oblečený, prostě chodí do školy pravidelně, nemají prostě nějaký mezery v docházce. Prostě my jsme v pohodě, jako to, že nemáme moc peněz, ano, prostě nechodí prostě jakože bez značkovým, nemají prostě tablet, no a, ale prostě to, co jim můžeme dát, tak se snažíme s manželem jim dát prostě maximum. Jasně, tomu já rozumím. Nebudu nalhávat, že samozřejmě my jsme si jaký udělali lidské kolečko, jak já tomu vždycky říkám. Obešli jsme si pár známých sousedů, štamgastů v hospodě, aby jsme věděli o tvém muži. Trošku jsme si zjišťovali a proto k tobě přistupuji tak, jak k tobě přistupuji, protože pomalu budeme odkrývat některé věci, které možná ani netušíš, že vím.
Hlavním hostem v našem příběhu byla paní Milada, ovšem vy se dnes setkáte s Violou, která rozuzlí její zapeklitý příběh. Paní Milada nechala společně s manželem své dceři postavit hezkou vilku. Štěstí jim ale kazí jedna věc, a tou je dceřino trápení a trápení ostatních lidí v ulici. Každému tahle ta žena, Viola se jmenuje, každému vadí. Její rodina je neskutečně hlučná. Jsou to děti, jako to mají furt mlčet, nebo já neříkám, že mají mlčet. A co mají dělat teda, když nesmí křičet? Můžou aspoň mluvit? Tam je prostě x rodin v té ulici prostě. Ano. Až jiný děti ti v žaludku nedrží. Ne, neleží, protože nechodí do hospody. Podaří se Miladě ve studiu dokázat, že situace je už opravdu neúnosná? Ano. Proč se po nás zajímáš furt, ty vole? Já jsem prostě s nervama už v háji. Ale já to chápu. Jestliže člověk chce udělat nějaký dojem a chce přesvědčit zbytek národa o tom, že to má všechno pod palcem a že to je všechno správně, tak musí začít vždycky sám u sebe. Některé věci budu rád, když pojmenuješ sama, ale mě by zajímalo, mě by úplně a priori zajímalo, když naproti vašemu paneláku stojí vilka. A ty lidi štve, veškerý ten hluk, kravál. A přiznejme si, že sem tam k vám přijdou kamarádi. Docela jste veselí. Tak se bavíme. Jste na balkoně. Tak se bavíme. Tak jako ona je taky blbosti postavit velkou jako uprostřed města, že jo, naproti paneláku. To je jako jedna věc, jo. Jako jestli tady paní chtěla mít klid, tak se měla odstěhovat někam na samotu k zajíčkům a bylo by fajn. Ta velka tam není jenom jedna. Ale vy jste si ji tam postavili, ty vilky tam byly už předtím. Ano, postavili jsme si ji tam. No, tak se starej sama o sebe. Protože jsme tam chtěli bydlet, že jo? No, tak si ale nestěžuji pak na moje děti. Ale netykej mi, my jsme si nepotykali a myslím, že jste o dost mladší než já. Ta konfrontace je důležitá. Já si myslím, že to je fajn, když si takové věci prostě vyříkáváte i tady. Ono těch sousedských problémů, sousedských vztahů, to je taková spleť, kdybychom měli do toho zamotat dalších x dopisů, mailů, který nám chodí, tak byste se divili, že vlastně toto, co tady teď řešíme, je svým způsobem malichernost. Je. Můžu se zeptat na... V globálu možná ano, samozřejmě, ale když vezme každý svůj život, tak ano, ano. Pak ne. Tak ho trápí vždycky ty věci, které jsou pro něho podstatné. Jak se k té situaci staví vaše dcera? Která tam bydlí, která to patří. Ano. Tak dcera si myslím, že má podobný názor jako já, protože taky bavíme se o tom, že samozřejmě, že se o tom bavíme, že to není, že bych já jenom a dcera nic. Dcera samozřejmě to všechno slyší, všechno to vidí a taky není šťastná z toho, jak chudinky tam běhají a ten hřev z noci a... Já nevím, jak to máte tam oddělen, ty děti spí někde a neslyší to. Co ti do toho? Dyť to řve, no je mi do toho to, že já jsem máma a je mi těch dětí prostě líto. Takhle se nevychovávají děti. Ale oni jsou v pohodě. Děti mají být teda po 8 hodině v posteli. Aby sledovali večerníčka. Co, aby sledovali? Aby sledovali večerníčka, ježiši, tak normálně prostě chodí spát po 10. A ráno vstávají do školy. Ano, vstávají. A vstanou úplně normálně. To bych chtěla vidět potom v té škole. Tak se k nám přijď někdy podívat. Mně stačí, když to slyším. Tak si zavři okno. No, teď já si ho taky zavírám, že jo, když jsem u dcery. No, ale tvoje dcera prostě nic proti nám nemá, ta si ho zabouchne a je klid. Já nevím, proč si furt drží. Ale nejenom mě, tak se zeptej tam. Ale teď tady sedíš ty, tak kolik je tady ještě jiných sousedů, kteří si na ní stěžují? Jenom ty? No, kdyby jsi se starala sama o sebe. Tak zřejmě lidi už tak otupěli. Kdyby se každý staral sám o sebe, tak by byl klid. Ano, ale já se o sebe starat nebudu, protože mě jde o ty děti. A co, jako chceš je adoptovat nebo nechci co? Nechci je adoptovat, starej se o ně pořádně. Tak se prostě běž do klokanku, nebo já nevím. Nechoď s nima do hospody, věnuj se jim odpoledne, ale děti nebudou křičet, nebudou vyžadovat pozornost. Jsou to děti, jako to mají furt mlčet nebo já co? Já neříkám, že mají mlčet. A co mají dělat teda, když nesmí křičet? Můžou aspoň mluvit? Ano, jistě, že můžou mluvit, ale mají chodit brzo spát, jak už jsem řekla, a mají... Chodí po desátý nemají, pravidelně. Nemají chodit určitě do baru, kde se hulí. Ano, chodíme do baru, aby prostě viděli svého tátu. No, to je výborné. Ano, prostě, protože na tom nejsme na tom finančně prostě dobře. Jo, jako, a manžel tam každý chudák, den? Ano, dře tam, 12 dělá každý den. Ano, každý den. Prosím vás. Bydlíme naproti, takže zase, že jo, byste... Jo, takže vy máte zmapovaný, kde chodíme nemám, do baru a kde nemám ne. Zmapovaný, ale nemůžete mi tvrdit, že dělá v práci každý den. Dělá každý den. Ano, dělá dvanáctky.
Ano, 12 možná dělá, ale ne každý den. Ano, dělá každý den. Nebudu soudit, toto nevím. Vím, že Boris do práce chodí opravdu hodně a když nechodí zrovna do baru, tak dokonce chodí na nádraží vykládat vagóny. Jo. To vím. Jo, protože máme 3 děti a potřebujeme je uživit. A potřebujeme dát první, poslední, takže oni vůbec nemějí péči. Jako. Já tomu rozumím, ale nemusí chodit pozdě spát a nemáte tahat do hospody, kde se Milado, prosím, já si troufám říct, že každý rodič je zodpovědný za své děti. Můžou se nám věci líbit, nemusí se nám líbit. Na druhé straně, oni jsou rodiče, oni děti vychovávají a jak jsem říkal, už jednou na ně byla poslaná sociálka, teda já vím, jednou, možná tam byla víckrát, nevím. Jednou. A dopadlo to všechno dobře. Dokonce i posudky ze školy a tak dále jsou na děti dobrý, protože se učí dobře. V tom případě jsem ráda teda. To je prostě fakt a já když já, to... Já vám nepřeju, aby jsem si mohla ty Žákovský ukázat rovnou. Jako. Ale tak já myslím, já už bych viděla, jak vám přijdu, že chci vidět Žákovskou o děti, nebo že se vůbec o něco starám. Ale proč se nás vůbec staráš? Proč tak ležíme říkám pořád prostě dokola, protože mi je zajímavé, že sousedka vedle má taky... Mě se nad nima svírá srdce nad těma dětma, když vidím, jak je tahnete v hospodě. Ale proč nad našema dětma? No jasně, že ale proč nad našema. Tam je prostě x rodin v té ulici prostě. Ano. Až jiný děti ti v žaludku nedrží. Ne, neleží, protože nechodí do hospody. Já jsem prostě zásadně proti tomu. I kdybych je tahala tamhle do já nevím úplně nikam. Protože jsem všímavá občanka, víš? Jo, protože nemáš co dělat, v televizi dávají práci. Já mám práce dost. Jo, jasně. Ano. Proto máš práce dost a proč se o nás zajímáš furt, ty vole? Já to nebudu se opakovat pořád dokola, to je jak kafemlejnek. Já poprosím malinko tu slovní zásobu jako zmírněte, já bych nerad, aby náš pořad jenom pípal, protože přece jenom se na něj dívají i mladí lidé. A zase jako při vší úctě, Violo, je fakt ten, že jestli toto je slovní zásoba, která takhle funguje a pak to funguje doma, tak se vůbec nedivím, že jsou občané, kteří poukazují, protože občané rádi poukazují. Takhle jako já jsem prostě s nervama už v háji. Ale já to chápu, ale jestliže, a teď neříkám, protože jsme v televizi, jestliže člověk chce udělat nějaký dojem a chce zapůsobit a chce přesvědčit zbytek národa o tom, že to má všechno pod palcem a že to je všechno správně, tak musí začít vždycky sám u sebe. Mm. Takhle to prostě je. A to není poučka, to je prostě fakt. Musím ale taky říct jednu věc, že prostě někoho škatulkovat jenom proto, že nemá dostatek peněz a že to prostě funguje v rodině trošku jinak, než na co jsou zvyklí ti, kteří restituují pole, domy a já nevím co všechno, to je taky špatně. A je to špatně, protože nikomu nedává právo to, že má víc peněz a že se líp oblíká, aby se povyšoval na druhý. Sorry. Boris, tvůj manžel, Violo. Je to správný chlap? Je. Yeah. Prali jste se z lásky? Jo, jsme spolu 6 let. 6 let je už dlouhá doba. Vím, že... No vím, k tomu se dostaneme. Boris přichází. Ahoj. Já to vezmu trošku oklikou, protože... A doufám, že vám to nebude vadit, protože jsem říkal, že vím některé věci, které možná nevíte, že vím. Ale tak, jak lidi poukazují, tak my se potom zase ptáme, díváme a samozřejmě jsou věci, které jsou na půl tajemství, na půl nejsou tajemství a i učitelé ve škole jsou vstřícní, protože paradoxně mají vaše děti rádi ve škole nebo rádi. Protože se dobře učí a jsou veselí, zapojují se do kroužků, umí malovat, zpívají. To nejmladší, ta vaše holčička, 7letá, vlastně ve 2. třídě, za chvíli do 2. třídy, tak je hodně nadaná. A teď se dostanu do té roviny osobní, protože jste manželé 6 let. Děti máte poměrně starší, takže svatba proběhla až po narození. Ano. Jelo, můžu se zeptat na tvoji sestru? Ještě když jste bydleli na Kladně. Můžeš, no.
jaká byla sestra? Tak jaká byla moje sestra? Tak to je jako... Já se to úplně neříká jako lehce. Já vím. Byla to prostě striptérka, fetovala, byla prostě špatný, no. Prostitutka. Měla za sebou několik potratů a prostě tak. Skončilo to tím, že se před 5 lety předávkovala. Jo, bohužel. Jste potom z Kladna odešli do této uličky, do tohoto paneláku. Milado, teď dávejte dobrý pozor. Ty víš, kam mířím. Mít 3 děti, uživit 3 děti. Když si je člověk nenaplánuje. To je docela dřina. Tak si jenom říct, že ta holčička je jediná, která je jejich vlastní. Ty 2 další děti, starší kluci, tak jsou adoptovaní od sestry, která zemřela. Co nevěděla, viď? Ne. Aspoň vidíš, že jsem si nezjišťovala věci všude okolo a... Ty jsi měla zjistit jako první to důležitý tohle. A ne, jestli chodí brzo spát, nebo jestli s nima chodíme právě do baru. To je důležitý. Borisy, jaký to bylo tenkrát rozhodování, když si 2 lidi vysní, že budou spolu a budou mít dítě, narodí se dítě, pak se rozhodnete, že se vezmete? Myslíte, jako se vzít? To bylo bez váhání. Viola je chtěla hned a nepřemýšlela vůbec nad tím. V takových situacích vždycky říkám, kdo je vlastně dobrý člověk. Tak já jsem nechtěla, aby skončila někde v ústavu. Mám říct, že mám možnost k tobě úctu? Tak jako... Že se klaním, že je bezvadný, že Boris je chlap, který z toho neutekl? Že je ti oporou? Že pracuje a brigádničí pro to, aby prostě ten nadplán k tomu jednomu dítěti se znásobil, když najednou jsou děti 3? Bez vlastního přičinění. Na tom příběhu, co mě štve nejvíc, že lidi poukazují, a měla do toho, myslím, na vás, na to, co vidí a co chtějí vidět. A pak je spousta věcí, které nechtějí vědět nebo nevidí a vůbec si nepřipouští, že můžou být věci nějak jinak. Ukazovat na někoho prstem je vždycky strašně jednoduchý. Podat pomocnou ruku, to už je věc, nad kterou člověk váhá a lidi váhají. Pojďme se vrátit na to Kladno. Na to, když jste byli ještě trošku mladší a ještě byla sestra. Jaký byl tvůj život? Tak, celkem v pohodě. Dělala jsem si školu, našla jsem si práci. To je takový fajn. Co Boris, jak jste se seznámili? My jsme se seznámili na vlakovém nádraží, myslím, že to bylo. Na vlakovém nádraží? Jako jak, čekali jste na vlak? Čekali jsme na vlak. Po mně už je známý, že miluju tady ty historky seznámení, takže šup sem, chci vědět, jak jste se seznamovali. To asi nestojí ani za to teda. Všechno stojí za to. Ne, tak to je... Prostě jsem si tam chtěla koupit jízdenku a měla jsem velký peníze, tak jsem tam scháněla prostě. Jako, že jsi neměla drobný, takhle? Neměla jsem drobný, no tak ona je taky blbost, že jí si kupovat 5000, jako jízdenku za 60 korun, že jo. No a právě jako jsem tam právě Borise jako poprosila, aby mi rozměnil. No a pak jsme nějak dali řeč a vyměnili jsme si na své telefonní číslo. A to je fofr v dnešní době teda. Dlouho jsme si psali a pak nějak to jako... Tak nějak jako vyplynulo, no. A dali jste se dohromady? Dali jsme se dohromady, no. Co ty, jako láska na první pohled? Nebo jak to bylo? Nebo jsi se nechal ukecat, jakože...
hezká holka. Ne, my jsme se tam, samozřejmě mě šokovalo, že chce po mně rozměnit 5000, jo, to není zrovna všichni. Na těch bys vzal jako 5000 auto, no, jo, ne? Ne, prostě, to, tak jsem si říkal, jako jestli není falešná, tak ne. Jo, takže potom jsme se nějak zakecali. A samozřejmě jsme tam zůstali trošičku díl, než šel vlak, tak jsme se tam soudu povídali. Jak říká Vila, jsme si vyměnili čísla a potom hned, co jsme uvedili, tak jsme si rovnou už psali v tu chvíli, jo, takže... Nebylo jednodušší neodjet? No, my jsme právě už nám měl poslední, že? Aby jsme se pak nedostali domů, no. To jsme museli, no. To je super. To jsou ty hezký chvíle. Stále sledujete pořad, jak to dopadlo, a sledujete příběh Milady, která nás požádala o pomoc. Ovšem v závěru dnešního pořadu přijde, jak jsem slíbil, Viola. O čem bude mluvit a jaké bylo rozuzlení, počkejte si. Paní Milada nechala společně s manželem své dceři postavit hezkou vilku. Štěstí jim ale kazí jedna věc, a tou je dceřino trápení a trápení ostatních lidí v ulici. Každému tahle ta žena, Viola se jmenuje, a každému vadí. Její rodina je neskutečně hlučná. Jsou to děti, jako to mají furt mlčet, nebo já co? Neříkám, že mají mlčet. A co mají dělat teda, když nesmí křičet? Můžu aspoň mluvit? Tam je prostě x rodin v té ulici prostě. Ano. Až jiný děti ti v žaludku nedrží. Ne, neleží, protože nechodí do hospody. Podaří se Miladě ve studiu dokázat, že situace je už opravdu neúnosná? No. Se o nás zajímáš furt, ty vole. Já jsem prostě s nervama už v háji. Ale já to chápu. Jestliže člověk chce udělat nějaký dojem a chce přesvědčit zbytek národa o tom, že to má všechno pod palcem a že to je všechno správně, tak musí začít vždycky sám u sebe. Vy jste plánovali, že se vezmete, že budete mít teda děti, nebo to přišlo tak, že prostě najednou přišlo dítě, protože jste byli nepozorní a pak jste si teda říkali, že to dáte pod čepec, nebo já? No právě ještě, než přišlo to dítě, jak jsme si říkali, že jsme si chtěli vzít. Fakt, jako, no, takže to nebylo jako svatba s donucením dítěte? Ne, to určitě ne. Ale pak, když právě přišlo jakoby to dítě, tak Boris přišlo, že by bylo fajn, my jsme se smelili jako rodina. A prostě jsme se vzali. No. Což je super teda, když s tím přijde chlap, když nemusí tlačit žena? No, tak já jsem nikdy na chlapa nějak netlačila. Takže... Fakt ne? Můžu se zeptat, před Borisem asi byly nějaký známosti? Byly, no. Nestalo se na Kladně ještě něco? Tam tě míříš? Třeba, že existují lidi, který potká člověk na Kladně, pak najednou je potká na novým bydlišti a lezou mu do života? No, potkávám takového člověka, no bohužel, nezbavila jsem se ho. Napadá tě nějaká taková jako kontinuita? Ano, napadá. Věcí, která je. Já teď pozvu do studia ještě jednoho člověka. Není to ten, kterým se bavíme. Spíšte. Ale aby to bylo fér, tak pozveme ještě dceru, Milady. Už se usmíváte. Je to lepší takhle, co? Když budete dvě, Marcelu. Marcela přichází. Pozdravím. Marcela. Já jsem si myslel do poslední chvíle, že vůbec nepřijdete. Jak jsem rád teda, že jste přišla. Je to fajn? No já jsem teda původně ani přijít nechtěla, protože jako první bych chtěla říct, že úplně nesouhlasím s tím, co máma udělala, že s takovouhle aférou šla do televize. Já myslím, že špinavé prádlo se má řešit doma a ne takhle veřejně, ale na obranu máme, myslím, že jí šlo hlavně o blaho těch dětí, aby nevyrůstaly v takovém prostředí, takže na jednu stranu jí chápu, ale na druhou stejně myslím, že bys to měl řešit doma. Souhlasím s tím. Souhlasím s tím. Milado, v životě lidí někdy jsou ty věci opravdu hrozně propletený a my, když jsme ten příběh vlastně rozplétali, my jsme se dostávali k informacím, a já už jsem to říkal na začátku, které by mě vůbec nenapadly, ale vůbec. A je to vždycky jenom souhra náhod a toho, že jsme chtěli vědět, a to je, proč jsme se vůbec dostali k těm informacím, kdy přijde člověk do školy a najednou dostane opravdu políček, proč se ptá na takové blbosti, když ta situace je úplně jiná.
a říká se, že jsou věci, které lidé nemají říkat i z toho statusu vlastně své funkce a vůbec toho, co pro společnost dělají, ale na druhé straně lidé říkají všechno to, co říkat chtějí a prostě se tomu nikdy nikdo neubrání. A já doufám, že vám dvěma to zrovna nevadí. Tím se ale dostávám zpátky na to Kladno. A dostávám se zpátky k tomu dotyčnému člověku. Ono se říká, že svět je strašně malý. Bohužel. Taky se říká, že když chlap vypije víc piv, tak mluví víc než žena. A je jeden pán, který, když se napije v jedný hospůdce, tak najednou začne vyprávět o tom, jak kdysi miloval mladou holku a jaký to s ní bylo a já nevím, co všechno a jaký je to fajn, když teda zahýbal svý ženě a teď ji vydírá, aby to náhodou neřekla. A chtěl by zahýbat znovu? Chtěl, no. Je hrozně mrzí, že jsem se dostala do takovéhle situace. Nikdy by mě nenapadlo, že mě ten člověk bude prostě vydírat tím, že mi veme moje děti. Prostě kdybych měla dostatek finančních prostředků, tak ho zažaluju prostě nějakým způsobem tu ženu přes policii, ale já prostě o ty děti nechci přijít. Rozumím to. Zase na druhé straně buď ještě oporou Boris, protože to už jsme se ptali na rovinu, on o tom ví, takže nemá žádný tajemství. No, úplně si jako, to bylo ještě předtím, než jsme se seznámili v podstatě. Já vím, ale teď, když ti vstupuje znovu do života, to už je současnost. No, tak asi úplně o tom neví, no. Jaký by to bylo, kdyby ti vyhrožoval nějaký dospělý chlap, který tě kdysi miloval, že ti vezme tvoje děti a prostě bude tě vydírat, že když to řekneš o tom vztahu jeho manželce, tak o ty děti přijdeš. Myslím, že to je asi nejhorší, co se může stát, když vám někdo vyhrožuje tím, že vám veme vaše děti, takže já vůbec nevím, jak bych se chovala, ale se bych na tom byla psychicky hodně špatně. Souhlasím. Milado, jak by bylo vám, kdyby to byla taková situace? No, se nechci představovat ani radši. Víte, zase jsme to u toho ukazování prstem na ty lidi, kteří prostě se snaží sebe víc. A protože prostě nemají ty možnosti, nemají ty známosti, nemají ty konexe, nemají ty peníze, tak se jim žije v některých ohledech hůř. Právě mi tvůj manžel vyhrožuje tím, že mi sebere děti. Když ti to řeknu. Ty to víš? Já to jsem se doslechla, ale neměla jsem to potvrzený. Jenom ty drby, ale to právě byl ten důvod, proč jsem ti říkala, že si to máš vyříkat s ní v soukromí a vůbec to neřešit takhle. Víš, taky táta je, že jo.
teda vůbec nepředstavovala tohleto. Jaký to je? Bože. Ještě někdo vyhrožuje, že ti veme tvoje tři děti? To dělal. Jo, dělal. Pokud ti vám o tom řeknu, nebo tobě. Tohle jsem nevěděla, ale věděla jsem, že přijde táta, když vidí mladou holku, tak neudržení a... Já myslím, že už to aspoň trochu přišlo. Mě se neměněj. Ale... Mě to líto tohle. Jsem fakt nevěděla. Já jsem říkal, máme kapesníky, prosím. Děkuji. Já jsem říkal, že někdy věci vypadají prostě úplně jinak. No. Úplně jinak, než jsou. Vy víte, že váš manžel je takový... A on byl vždycky takovej na ty ženský, ale já jsem si myslela, že už to přišlo, že už jsme v nějakých letech a bydlíme v baráčku a máme se rádi a máme se dobře a jak jsem si myslela, že už má nějaký věk taky a že ty mladý holky už honit nebude. Víte, ono to je taková souhra náhod, protože tenkrát to, co se stalo na Kladně, když se seznámil s Violou, to bylo ještě, když byla mladá, svobodná. Bezdětná. Ta souhra náhod, to, že jste stavěli vilku a on potom zjistil, že bydlí naproti, tak to je prostě jenom pokračování. S tím rozdílem, že tentokrát už ze strany Violy nic nebylo. O to víc ji vyhrožoval, protože dostal strach, aby náhodou něco neřekla z dřívějška. Hajzo. Já se omlouvám. Mě to mrzí. Já jsem tohle to fakt netušila, tohle by mi v životě nenapadlo. Já nevím, co tě na to mám, nebo co vám na to mám říct, prostě, jako... Taháš to, táte to do televize, prostě, řešíte tady naše prostě tři děti a pak ve finále prostě... Stalo vám to za to? Už takhle jsme opravdu nevěděli, že on ti vyhrožoval, my jsme mysleli jenom, že... Ještě mladá holka, že za to chodí. A ty si myslíš, že bych s ním jako potom všem šla, nebo co? Já nevím, já... Pane bože. No. Jako nepřekvapilo by mě to, když se dělat... Nechci být soudcem, tak... Samozřejmě původně jsme zamýšleli, že pozveme vašeho muže. Když jsme se to dozvěděli, za žádných okolností. Nechtěl. Proto jsme zvolili. Takže takovou velkou ostudu máme my, takže... Myslím si, že konkrétně vy si máte doma co vysvětlovat. Já myslím, že už se moc vysvětlovat nebudem. Tohle bylo přes čáru. Jsem ti několikrát říká, že už máš ho upustit, ale... Jako... Ta pohodlnost kvůli Vile, prostě být s někým, kdo si tě vůbec neváží, tak... No, toto už jsou... Vyhrožování je moc, to je moc. To je neodpustitelný, to je opravdu ne. To je přes čáru, no. A minimálně, aby v tom nepokračoval, protože to opravdu není dělá dobrovku. Musíme fakt žít v klidu, prostě. Já nechci prostě... Já proto udělám všechno, aby nepokračoval, ale otázka, jestli to bude k něčemu platný. Já jsem o to děti nechtěla přijít, ale já jsem si prostě nevěděla rady. Já jsem vůbec nevěděla prostě, co s tím mám dělat. A jako... Ani sebe menší tušení, že ti vyhrožuje opravdu, to je nám líto. Kdybychom tohle to věděli, já kdybych to věděla. Prostě já jsem nemohla ráno vypravovat do školy s tím, že už v životě neuvidím. Já tomu rozumím. Prostě. My vám pomáhá, co nejvíc to půjde. Můžu se snažit vás ochránit, táto je opravdu takový člověk, jaký je a s tím nikdo nic neudělá. Budeme se snažit. Budeme hlavně klid prostě. Ne. Aby to přestalo. Žádný hádky prostě. Bylo hrozně těžký. A to chápu. Byla vyřízená a bylo to pro nás ještě těžší než je. A přesto, že nemáme peníze a snažíme se, tak bychom rádi aspoň měli nějaký určitý klid. My jsme byli rádi právě proto, že za náma přicházeli přátelé, protože nám pomáhali. Přesně. Trošku jsme se uvolnili. Přesně. Hlavně Viola. Já tomu rozumím. My jsme vás odsuzovali. A neprávem, takže se omlouváme za naši rodinu, za našeho táta. To nedělejte dál, ale bude to fajn. My to dělat nebudeme, my vám budeme pomáhat.
Už za pár okamžiků na tomto místě přivítám Violu, která shrne celý příběh její rodiny. Doufám, že máš dobrou náladu. Musím říct, že jsme si potykali, že jsme se fakt začali smát, jako ze vším všudy. Už tenkrát vlastně, když jsme spolu točili, tak já se přiznám, já se snažím vždycky být takovej jako nezaujatý, nezávislý, ne vždycky mi to jde, protože je to tak, že někdy prostě někoho se snažím vytáhnout, aby si o něm lidé nemysleli to špatný, když vlastně tuším, že to tak prostě jako je, že ten člověk je dobrý člověk. Violo, ty, Boris, vaše děti a všechno to, co se semlelo ve studiu, takový to, já tomu řeknu normálně jako hnusno, ono to nebylo vůbec nic příjemného. Nebylo, no, nebylo, když se to tenkrát točilo, tak nebylo to vůbec nic příjemného, nicméně paní Milada ustoupila i se svojí dcerou, hlídej mi děti, aby jsme mohli jít s Borisem třeba do kina nebo si užít prostě večer hezký, úplně otočili a já jsem za to strašně ráda a hlavně děkuju tobě za to, že si tu moji jakoby nálepku, tý jakože špatný mámy a všeho prostě úplně smáznul a i lidi prostě z okolí se ke mně chovají normálně, k mým dětem, začínají nás zdravit lidi z baráku, kteří nám dřív neřekli ani jako dobrý den. A já jsem za to fakt ráda, protože žijeme konečně normálně, Boris je šťastný, že se to neřeší, že prostě konečně žijeme jako normální rodina bez nějaký nálepky a tak. Víš co, no ty nálepky, přiznám se, zase dělají to jenom lidem. Vždycky je to takový, že je nějaká informace, ta informace se začne takhle nafukovat a potom je z toho výsledek, který je nehezký. Mě by zajímalo, jestli lidé si mnohdy uvědomují, že vlastně neškodí ani tak jako těm dospělým, ale že škodí těm dětem. No. A to je ta bolístka, která mě vždycky nejvíc trápila u všech těch příběhů a ten tvůj příběh nebyl vůbec výjimkou. Teď mi ale řekni, jako úplně popravdě, jaký to je pro tebe, nebo jaký to bylo pro tebe a pro Borise, když jste spolu měli doma vlastně být s dětmi a měli jste ještě řešit to, co o vás říkají sousedé, co říkají lidi v hospodě, co říkají lidi, kteří bydlí naproti. Tím myslím teďka třeba i Marcelu. Jako, jo, která... No, bylo to složitý prostě. No. My jsme se hádali, prostě nebyla tam dobrá atmosféra a hlavně kvůli těm dětem, protože my jsme je z toho chtěli prostě, my jsme je z toho chtěli vynechat úplně, aby se jich to nedotklo. Ale ono to nejde. No, nešlo to právě. No. A když pak jako i brečeli doma, že se jim jako děti ve škole a ve školce prostě posmívají, a tak už jsme to prostě neunesli. No. Neunesli. My jsme i právě přemýšleli o tom, že bychom se odstěhovali. A bylo by to řešení? Nepotkali byste zase podobní lidi jako... No, pak právě přišel ten pořád, že se to natočilo a díky bohu, že se to prostě úplně smazalo a otočilo se to. Stěhování se nekonalo. A stěhování se nekonalo naštěstí, no, protože mě to bylo taky líto kvůli těm dětem a i kvůli Borisovi, protože už jsme se taky právě docela hádali a už to šlo prostě do kopru, celý to manželství. Já se tě musím přiznat, že mě Mile překvapilo, a to je takový tajemství, ona napsala Milada znovu. A napsala mi fakt zprávu, že to je taková omluvenka za to, že vůbec bantovala něco takového. Vlastně si na sebe sypala popel a trošku se styděla. A já jsem jí odpověděla, napsala jsem jí maila, že si toho vážím, že dokázala prostě znovu napsat. Určitě a dokázala vysvětlit svoji chybu, kterou vlastně udělala, potažmo i s Marcelou. A dokonce vysvětlovala, že Marcelu proti tobě malinko jakože naváděla, jo? Jakože tak. Ono by to s tím Marceli vlastně úplně samo nevylezlo. Já jsem si to taky myslela, no. Nicméně po tom pořadu jsme se tak nějak uklidnili a ona sama i přišla a omluvila se nám všem, i mým dětem. Fakt, jako, omluvila až se, ano, a se slzama v očích, jako já jako na jednu stranu smekám, že to udělala a že opravdu řekla, jako ano, omlouvám se, udělala jsem chybu, jo. A toho jsem si taky hrozně vážila, no a teď jsme spolu kamarádka, chodíme na víno. Normálně, to je neuvěřitelný. Neuvěřitelný. A jestli něco teďka chci říct, tak chci říct tu věc, že jsi správná máma, budeš správný táta. To, že vychováváte vlastně děti a víme i tedy ten dovětek ohledně tvé sestry. Tak to jsou věci, které bolí, ale myslím si, že Segra, jestli se dívá někde z vrchu, tak musí být šťastná za vás, za všechny. Určitě, na tom věřím. Držím pěsti, ať to štěstí vás provází já celý život. Já tobě děkuju a hlavně celému vašemu pořadu a štábu, že se to stalo. Takže tak.